Kámo, nepřepínej mi to z toho fotbalu. Ale já si chci koukat na ulici. Tak si otevři okno a koukej se na ulici z okna. Na rozdíl od tebe celý den prosedím u pracovního stolu. S nákupem sničená přicházím domů, žehlineju, vařím, peru, sleduju jen seriály bez příběhu. Vychovávám taky naši malou dceru, má furt depky a kasí nám to atmosféru. A ty se tu v obýváku na gauči válíš, bacha, ať se tím chlentáním piva neunavíš. Co ty si tady budeš stěžovat, to já se ten, kdo musí tvrdě pracovat. A radši se podívej na naši dceru, tráví svůj čas sledováním youtuberů. Nechte toho a radši mi kupte novej iPhone. V kapse mám 2 roky starý, tak to pardon. Každá spolužečka už má od panděry korálek, já dostanu maximálně pro panenky kočárek. Tobě se nelíbil? Mami, je mi 16, co myslíš? A co ty, synu? Synový korálky? Nezájem. Předražený iPhone? Nezájem. Čísty doma knížky? Nezájem. Figurky ze salámu? Nezájem. Hloupý seriály? Nezájem. Kdo zas vyhrál fotbal? Nezájem. Čeští youtubeři? Nezájem. Figurky ze salámu? Nezájem. Jo, takže vás nezajímají moje figurky ze salámu. Tak se o ten fotbal zajímejte trochu víc. A proč ty se nezajímáš o to, co zajímá mě? Ty, máš pravdu. Moje dcera ty deprese nehrála, nevím, kam jsem celou dobu koukala. Jo. Měl bych možná ženě začít pomáhat, neměla by se furt takhle namáhat. No. Přemýšlím, proč vlastně chci ty předražený věci, budu potom lepší, to je blbost přeci. Měl bych možná přestat tolik hejtovat a ostatním se trochu více věnovat. No, no jaký no? Hej, no jasně, že jo. Děti, já mám takovou radost. Přibavlí korálky? Nezájem. Předražený iPhone? Nezájem. Čísly doma knížky? Nezájem. Figurky ze salámu? Nezájem. Hloupý seriály? Nezájem. Kdo zas vyhrál fotbal? Nezájem. Čeští youtubeři? Nezájem. Figurky ze salámu? Nezájem. Nakopni míč, přečti knihu, přestaň už se topit v lihu. Složte si se mnou salámistu, to už si radši vezmu teroristu. Pochop problémy své dcery, nesu všechny youtubery. Pořád se jen hádat? Nezájem. Mezera generační? Nezájem. Jo. Takhle jsem to rozbalila naposledy na koncertu Michala Davida. On ještě žije? Je mu stejně jako mě. Jo.